Hlavně ne do nároďáku. Já se, promiň, já se omlouvám, prosím vás, jestli to jde zařídit, nevracejte ho do nároďáku. Děkuji. A jsme tam byli v dorostě ještě z toho a fakt tam chodilo 4000 lidí. Tam seděl nějaký děda s klobásou a takhle mi dával za to sklo, mi dával slivovici, ať se napiju. Nechceš taky, brej. Děkujeme hokejistům za skvělé výkony a fanouškům za společnou podporu během celé sezóny. Kaufland, hrdý partner extraligy ledního hokeje. Vítám vás u dalšího dílu našeho hokejového podcastu Offside. Dnes tady ve trojici začnu u pana Petra Nováka, trenér HC Slavie Praha, Rebelu Havlíčkův Brod, Berounští Medvědi, hlavně trenér, taky bývalý trenér české hokejové reprezentace u žen. Říkám to správně, Petře? Jo, dobrý den. Vy to máte spoustu, abych to všechno měl vyčít, tak jsme tady do večera. No, to snad ne, ale bylo to hodně. Vy máte to hodně za sebou, vítejte u nás, Petře. Jak se máte? Vy jste byl na horách, teď jste se byl slunit. Byl jsem, lyžovat jsem chtěl, no, ale bylo tam hezky. Jeden den jsme zažili opravdu všechny druhé počasí, ráno bouřka, déšť, odpoledne mraky, pak sluníčko, pak sněhová vánice, takže jsme si užili všechno. Po vaší pravici a po mé levici sedí legenda Discolandu, jeden z nejlepších DJů v České republice, DJ Uva. Ahoj. Uva, jak se máš? Ty jsi říkal, že se teď tak lehce, jako, jestli užíváš života teď. No, tak já si užívám života celý život. A mám se fantasticky, famózně, dokonale, skvěle, nejlíp na celém světě a kdo chce, ať mi závidí. My jsme spolu hráli v jednom nejmenovaném seriálu, viď? V létě jsme si užívali společný léto. Hráli jsme seriálu, ty jsi tam hrál s, přítele mojí dcery. Ano, ty jsi byl můj tchán budoucí. Jsem to dopracoval. Takže já ti vlastně teď budu takový jako tchána. To je hezký. Skoro tchána. A po mé pravici sedí hokejový obránce, současný hráč HC Škody Plzeň. Právně. Honza Piskáček, hlavně dlouhý léta si Honza strávil na Spartě. Rodák z Kladna, pokud se nemýlím, odkonec rytířů Kladna, vítej u nás, Honzo. Ty jak se máš, vám skončila už sezóna, takže po sezóní povinnosti teď tě čekají, nebo užíváš si pozemu? Ne, už jsme nějaký povinnosti s fanouškama, jsme už máme za sebou, teďka ještě s partnerama bude něco a jinak nuda, no, bez hokeje. Co znamená povinnosti s fanouškama? Máte nějaký setkání, meet and greet? Jo, většinou se po sezóně dělá nějaká podpisová akce. Vím, že tam byl nějaký ještě zápas s fanouškama, s nějakýma vybranýma, co po konci sezóny, takže to se udělalo. Samozřejmě nějaký rozloučení s klukama z kabiny, protože taky spousta jich odchází nebo to, takže jsme poseděli u piva a teďka ještě s partnerama, co je důležitý asi pro ten klub a zase, aby ty sponzory, jaký se k tomu dostali trošku blíž a poznali nás, takže takový kolečko povinný a teď pak bude volno a pak se sejdeme na letní, no. Takže nějakou dovolenou plánujete? Zatím neplánujeme, uvidíme, co přijde. Samo. Ještě mě zajímá, bylo to příjemné posazení s fanouškama, nebo to setkání po téhle sezóně? Tak ono... Kdyby jsi měl ve zkratce sezóně, jak ta sezóna, jestli pro vás byla úspěšná nebo neúspěšná? Tak za mě to bylo neúspěšný, jako ti nám relativně celou sezónu jsme se drželi nějak kolem 6. 7. místa, tak nějak. A vlastně po poslední čtvrtinu jsme vyhráli jeden zápas, jako za dva body v prodloužení, takže tam byla velká krize, ale pak nakonec ani nevím, čím to bylo, asi jestli už jsme potom neměli co ztratit ani v tom playoff, že fakt se ty hlavy uvolnily a myslím, že jsme odehráli teda skvělý předkolo, ale bohužel jsme nepostoupili, takže za mě to je jako zklamání. No. K tomu všemu se ještě dostaneme naší hero části. Určitě. Já bych chtěl ještě na začátku poděkovat našim partnerům, což je Euradio Talk, Kaufland a Masti Empoma, kteří jsou partnerem našeho hokejového podcastu. Dneska, co nás čeká, tak v YouTubeové části probereme čtvrtfinálové zápasy i postupující týmy, kteří postupili do semifinále. Vaše hodnocení, pánové, bude zajímat váš názor na to, kdo by případně mohl vyhrát titul v extralize. A probereme taky semifinálové zápasy v šancelize. A čeká nás velmi vypjatý zápas mezi Vsetínem a Zlínem. To mi bude taky zajímat váš názor, pánové. To je možná větší derby než Sparta a Slavie tady v hokeji.
Na Moravě to bude to hodně. To se serve půlka Moravy. Půlka Moravy bude na nohou. Půlka Moravy. A na Hero Hero probereme našimi hosty ženský hokej, ženské mistrovství světa v hokeji. Jak se posunul ženský hokej od vašeho působení, kdy jste působil na lavice ženské hokejové reprezentace a samozřejmě tady tvojí sezónu, naší sezónu v Plzni. Jak třeba i vnímáš letošní playoff hokejové Sparty proti Třinci, protože ty jsi zažil jak finále, tak skoro všechno proti Třinci. Třinec je takový černý kůň pro Spartu, nepříjemný soupeř. A samozřejmě budeme svědat i našemu třetímu hostovi, a tím je DJ Uva a jeho hokejové kariéře, která... Já ještě nemám po sezóně, buď v klidu. Ty ještě po sezóně nemáš. Tak jak i ty hodnotíš svoji letošní sezónu na ledech? Nevím, ani hrajete Uva, vy hrajete někde po celý Praze, ne? To objíždíte. No. Takže vlastně ty jsi skoro doma všude. Já jsem doma všude. Všude zdejší. Já jsem všude zdejší a doma všude. Všude zdejší. Pánové, začal bych prvním zápasem a tím je Pardubice Olomouc. Ta série skončila 4-0. Je to pro vás překvapení? Čekali jste třeba ten třetí zápas, který se dal v Olomouci, kdy Olomouc vedla ve třetí třetině 4-2. Pak se ukázala za mě obrovská síla Pardubic, kdy Pardubice dokázali srovnat na 4-4. V prodloužení to urvali na 5-4. Byl to ten klíčový zápas pro Olomouc, kdyby ta série se třeba mohla i trošku zamotat. Kdo z vás chce začít, pánové? Petře. Já klidně začnu. Tak Petře, tak... to na vás. K překvapení, že postoupili Pardubice, to asi není, ale i kdyby ten jeden zápas Olomouc vyhrála, tak v podstatě ta Olomouc mohla ty Pardubice porazit, ale ne porážet. Takže ty Pardubice by pravděpodobně na, nebudu říkat 100%, že se může cokoliv stát, ale Pardubice by, byla to asi nejjednoznačnější série, kterou si i sáskaři mohli přát, že prostě Pardubice postoupí, no, toho, co bylo. Jak se na to dívá Honza, ale já si myslím, že takhle... Za mě jako, i když jako i ten finanční rozdíl jako v těch týmech je asi obrovský, tak asi, jak říká trenér tady, tak papírově rozhodně měli postoupit Pardubice, což se stalo. Ale zase, když se podíváme na ty zápasy, tak prostě kromě toho prvního, kdy tam byl jako větší golový rozdíl, jako, tak to bylo vyrovnaný, jo, takže tady se právě potvrzuje to pravidlo, že prostě ta sezóna celá pak nehraje takovou roli jako v tom playoff, že fakt ty týmy jsou potom vyrovnaný a i tady ty horší týmy, jako jsme byli třeba my, tak jsme dokázali potrápit ten Liberec a přesně Olomouc teďka dokázal aspoň v těch zápasech potrápit, že to fakt nebylo jako jednoznačný jako výsledky, což... Takže jako bylo to vyrovnaný, mohlo se to překlopit vždycky na jednu nebo na druhou stranu, bohužel oni tam dostali špatný gól vždycky na konci zápasu nebo to, pak v prodloužení, no a je to 4-0, no. Ano, trenére. Já si myslím, že to zlomil ten gól v tom druhém zápase, je to možný, před koncem. Tam jo, jako je to možný, všechno. Tohle, když dostaneš, to je fakt lepší prodat 8-1, než, jo, asi tak, no. Než tohleto. Tam ten gól 19 do konce, ten druhý neřešíme do prázdné brány, ale tohle je jako, tohle to tě sundá. Jo, to asi jo, no. Souhlasím. No z mýho laického hlediska to je pohled takový, že jakoby, jak to vnímá laická veřejnost, že ty Pardubice jsou prostě jasný tím, že si jdou za svým a vědí, že mají 100 let a prostě chtějí to urvat. Takže proto udělají maximum a neznají jakoby cestu jinou než za vítězstvím. To je jakoby pohled jakoby laika, který na to kouká, tak jak na to koukám, který nějak trošku se občas pinkne do puku, sklouzne se a co se bavím s klukama, jakoby, který tomu i nějak rozumějí, který vsázejí, tak ty mají všichni jasno taky, že prostě ty si jdou za svým. Úplně jako striktně neznají doleva, neznají doprava. K tomu vlastně asi, pánové, můžete mi všichni potvrdit, že v Olomouc na svém domácím hřiště je jiná než venku. Je to... Jak se tobě třeba hraje v Olomouci? Já bych neřekl, jako, že je to nějaký rozdíl, oni hrajou prostě těžký hokej, jako, oni jsou, tam nejsou jako vyložené žádný hvězdy, jako, takže oni vědí, co mají dělat a když to prostě dělat nebudou, tak ty výsledky mi nebudou, prostě nebudou vyhrávat zápasy, takže oni hrajou těžký, bruslivý, nepříjemný hokej, který prostě, ať hrajou doma nebo venku, je úplně jedno. Jako. Podpořený dobrým golmanem. Přesně tak, no. Nechci říct výbor, ale výborný golmanem. No, golmanem. Mají kliku na golmany, že mají vždycky výborný golman. A letos oba, jako letos předtím tam byl jenom Kondrát, pak vždycky tam někoho pustil vždycky na zápas, ale letos i ten Honza Lukáš, jako, tak chytal jako výborně. Jako.
Pardubice a další případný soupeř. Pane, my jsme se ještě před natáčením bavili, že tam je ve hře Hradec Králové, ale ještě se čeká na sérii Třinec Sparta. Kdyby teoreticky pražská Sparta dokázala, je to dnes, myslím, že hraje v Třinci, kdy točíme ten zápas vládnout v Třinci, tak by se šlo do sedmého zápasu. Co si myslíte, že je pro Pardubice lepší soupeř v téhle semifinále? Jestli třeba Hradec Králové nebo Třinec? Přece Hradec letos na Pardubice umí i v tom posledním zápase základní části. Je to, hlavně je to v derby vyhrocený. Podobný derby jako Zlína Setín. No, ale... jako bylo by to zajímavé. Jako, za mě jako města, já nevím, 10 kilometrů od sebe. A taky by to bylo jako asi hodně pikantní. No, jako. A ještě ta nevraživost. Přesně, v Pardubicích jako, a v Hradci. Tam je to jako taky na slušný úrovni. No. Teda jako byste si přáli vidět? Ten derby východočeské mezi Hradcem a Pardubicema, nebo teoreticky, kdyby Třinec postoupil přes Spartu, tak aby se Pardubice utkali s Třincem? Já bych jim přál Pardubice-Hradec, no, aby se něco dělo. Já si pamatuju za svý působení Holíčkové Brodě, když jsme hráli s Jihlavou, to chodilo 5000 diváků na hokej, tak to bylo show, no. Ale ono tohle bych jako jim přál, to je fakt hezký. Ale každý to kolik tomu to děláš? A každý to miluje, jestli fanoušci, jasně, ale i ty hráči, jako já si pamatuju, nebo za mě to je vlastně nejvíc. Jako, jo. Všichni se do toho dostanou a všichni chtějí vlastně udělat maximum pro to potom. No. A o ničem jiným se v podstatě těch 10-14 dní nemluví, než v hokej v těch městech, no, v novinách a všude. To je pravda, protože já jsem byl jednou v Hradci Královým, je to asi půl roku zpátky, a šel jsem něco řešit do banky a jen tak ze srandy jsem tam s kamarádem řekl, já jsem z Pardubic. Ta paní na té přepážce na mě kouká a říká, už teď v životě neříkejte. Jako normální paní, jako, rozumíš? Říkám, tak to je neskutečný tady. Další série Vítkovice Kometa, za mě jedna z, dá se říct, pro mě z druhých nevyrovnanějších zápasů série. Vítkovice postoupili 4-2, Kometa, která taky úplně v základní části se trápila vůbec o postup do předkola playoff. Výborně chytající Dominik Fur, který byl jeden ze stavebních kamenů Komety. Kamenů. Opět díra v ledě a přerušení utkání, pánové. Teď je to, nechci říkat trendem v tom playoff, ale stává se to velmi často, jak v Olomouci, té sérii Vítkovice Kometa. Jak třeba pro tebe, Honzo, když se to utkání přeruší, vrátíme se zpátky Olomouc Karlovy Vary, kde to utkání vlastně za stavu 2-0 se přesunulo na další den. Tak jak to pro tebe, nebo jak ty, stalo se ti to někdy v kariéře? Já si myslím, že se mi to jako nestalo jako na takovou dobu. Jako. Vždycky tam byla nějaká malá dírka, která se zaplácla a jelo se dál. Jako, takže jako tady to jsem nezažil asi. A v takovém množství, jako, že se to děje na těch zimákách. Jako, asi já nemůžu soudit, kde to je problém, ale už je toho dost. No, jako. Už je toho dost. Trenére, vám se to někdy stalo, že se vám takhle přerušil zápas kvůli praskleně na ledě a že jste no, zápas... No, my jsme naposled přerušili zápas s dětma, když jsem byl malej, takže nebyl let na rybníku, ale... ale tohle ne, a já mám jeden názor. Tak většinou to bylo třeba kvůli plexisku, ne? Vždycky, jo, jako... plexi možná, no, to je, ale... když to umí, jak to je zde se moc zpravený, no. Ale já mám jeden názor. Ono se to poprvé objevilo v Budějovicích, ne? Na tom mezinárodním zápase. To já si myslím, že to je tím, že se dělají nové reklamy. A že ten let nemá čas prostě se propojit. Že to není tím, že někdo šetří a nebo něco. Že se prostě na to playoff se dělali nové reklamy na zimákách. Tam vyříznou kus ledu někde. Tam dají tu folie, zalejou. Ono to. Se to strhne, no. A když se dělá led před sezonou, že tam máte 2-3 cm, pustíte děti trénovat, zase centimetr, pustíte děti trénovat, těma rejhama se to jako propojí ty vrstvy. A tadyhle ten led prostě nemá šanci se propojit. A potom prostě stačí jedna bogna nějakého. Těžko říct. No. Nějakého velkého silného hráče, těžkého. A podle mě se to může tak stát. No. To nejsem já, kluci. No, by se věděli, to nejsem já. Já jsem dělý Honza, tak jasně ne. Jsou větší a těžší hráči. Takže já si myslím, že to i tímhletím může být. No. Že prostě je to tím, že není dostatek času na to vytvořit ten nový let s těma novýma reklamami. Tohle mě nenapadlo. My jsme se o tom včera bavili s Kukama v šatně. Jakoby při naším rychlým, tvrdým. OK, samozřejmě. A my jsme přemýšleli nad tím, jestli to nemůže být těma starýma zimákama, jak se oteplí, jakoby padne extrémně teplota jako nahoru, jestli to jakoby nemůže nějak zapracovat. Že oni to sváděli i na ty mantinely, že jo, že se hybou. A to je taky možnost, jako, ale většinou, ale jako někde se to stalo, já vím, že v Budějovicích se to stalo u střídačky, jako v
někde se to teďka vlastně v Brně se to taky stalo u Mantinelu. Teď někde to bylo na třech místech nedokonce. Ne? A v Třinci to bylo ve prostředku, jako, takže ono to nemůže se svádět na to, že jsou nový mantinely. Jako, no. To je pravda, ale takhle já bych ještě tomu dodal, nám se to stalo taky, tohleto při zápase. My jsme měli jako ostrý zápas, kluci. Jsem dali kužel, ne? Jak to na tebe působilo? Ale poznamenalo jako, tě nějak psychicky? Takhle, poznamenalo, protože my jsme hráli na Rybníku, že vám praskl let, tak jsme museli všichni dolů, rozumíš? A jsem z toho byl úplně jako vykolejený, mám to odložili na druhý den, kluci, já byl úplně prdeli, ty vole. Já si pamatuju jednou na Štvanici, a to byla nějaká, já nevím, třetí, čtvrtá třída, jak jsme hráli, tak na Štvanici taky tam jako většinou se neřešila moc ta plocha, tak tam chybělo kus ledu ve prostředku a dali tam kužel a my jsme hráli s tím kuželem. Jo, to si pamatuju, no, to bylo... Asi tak se to by se taky dalo vyřešit, ale... A to už bylo za mě, když jsem byl malý, jo. A jo. Kolikrát se hrálo třeba na jednu, bez jedné třetiny, jak byla stará ta hala. Jo. Tak si pamatuju jako dítě, ty šatny tam byly snad od té doby, kdy to postavili. Ty si to musíš pamatovat taky, neříkej, že ne. Štvanici zná, no, samozřejmě. Tam hrál, takže... No, tak si musíš pamatovat, že u toho malého plácku na druhé straně tam propadal strop, kolikrát tam padaly nějaký kusy s prkem, tak nám jako mladým zavírali tu poslední třetinu. Že už tam nesmíte vzít. Už tenkrát. No je to velké téma, je to zajímavý v tom, že se to dřív úplně moc nestávalo, nebo nedělo se to. Vím, že tady trenér Varaďa v minulém díle taky říkal o mantinelech, je to způsobení těma novýma mantinelama, ale... Je to na celém světě stejný, je. Že se to fenomén neděje nikde. Nebo aspoň o tom třeba se šetří na energii, že? Třeba se jenom to je možný. Všechno je možný, jako. Bohužel do toho nevidíme. Bohužel to nevidíme, tak krizi tady máme, tak třeba kluby se snaží trošku ušetřit. Ale mě by zajímalo spíš z pohledu vás, trenére, jak ten tým třeba za stavu 2-0, když prohráváte, zápas se přeruší na další den, tak je to výhoda pro ten tým, který prohrává? Jo, určitě. 100% jako je to nevýhoda pro ty, co vedou, že jo? A výhoda pro ty, co prohrávají, zaprvé začne se znova, že jo? Ten tým bude jinak psychicky nastavený, když nic nenatrénujete, ale odpočinou si řeknou, hele, jdeme na to. Můžete si, nevím, v jaký to bude minutě, ještě třeba ve 40. minutě, tak si prohlídnete nějaký video mezi tím, že jo? Podíváte se, co ten soupeř, co vám dal goly, kde děláte chyby. Můžete se na to nějak připravit, vemete taktiku úplně jinou a to se vám povede a ten zápas otočíte, že jo, takže. Ale tyhle samozřejmě možnosti má i ten soupeř, jo, takže. A jak se postupuje, já se zeptám, jak se postupuje, když oni prohrávají 2-0 ve druhé minutě? Taky se díváte na video? Tady ne. Myslíš jako Poláci ve fotbale? No, jako Poláci ve fotbale, přesně, co s nimi to napadlo? Ještě by mi, pánové, zajímalo, Kometa se vlastně potýkala s virózou v kabině, kdy ten tým dosáhla nemoc a viróza. Mělo to na, podle vás na výkon Komety značný vliv, že ta kabina byla oslabená, že musí sáhnout i do mládežnických řad. Vlastně Kometa se vyzkoušela i v zápase proti Spartě, v posledním utkání nasadila útočnou lajnu čtvrtou ve věkovém průměru 17,5 let plus. Začal pracovat s mládeží. Je dobře, trenér, že Kometa třeba šáhla i po mladých hráčích, kteří si vyzkoušeli extraligu? Já si myslím, že Kometa dlouhodobě pracuje dobře s mladýma klukama. Když se podíváte na odchody mladých kluků do zahraničí a do zámoří, teda, tak si myslím, že tam to dělají dobře. A ve většině klubů v podstatě při posledních pár zápasech před playoff se ty zkušení starší hráči a trošku zranění dávají dokupy a tam dostanou příležitost. Většinou to bývají místní junioři a občas někdo chytne šanci za pačesy a další sezonu má stabilní místo v kádru. A loni se řešilo, že Karlo Ivary postavili celou juniorku někde. Jo, tam poslali na ty zápasy. A v podstatě samozřejmě je to věc trenéra a managementu klubu, že si prostě hráči odpočinou. No. Ale samozřejmě spousta diváků si o tom může myslet cokoliv. Ale je to jako dobře, že ty mladí kluci dostávají šanci a já si myslím, že by jim měli dostávat častěji třeba v té základní části, protože postupuje do playoff 12 týmů, že jo, takže jestli se tady o tom budeme bavit, tak v podstatě základní část je o něčem a playoff je, tam může osmý porazit prvního.
Takže myslím, že ty základní části by ty místní odchovanci v těch klubech, ty juniori, měli dostávat nějakou takovou šanci v těch čtvrtých pětkách. I kdyby měli mít ice time, teď budu 8 minut, 5 minut a druhý den jít hrát za juniorku a třetí den zase 5 minut a zase ještě třeba ráno na trénink, protože to vás jako neunaví, no, těch 5 minut. Čuchnete si na ten let. Čuchnete si k tomu, získáte nějaké zkušenosti, podíváte se na tu kabinu, že jo. Jak to začne si týkat s hráčima, dřív jim říkáte dobrý den, že jo, a trošku se do toho týmu jako vsáknete, no. Ještě k Vítkovicím, který odehráli v základní části, za mě výborná základní část pro Vítkovice, druhý místo, oproti třeba minulé sezóně. Z pohledu jako takhle, když to vezmu z pohledu fanouška, nečekali jste, že by Vítkovice tu sérii měli zvládnout lépe, jako třeba s pohledem jako výsledkem 4-0 nebo 4-0? Že mi přijde, že v těch Vítkovicích mi pořád něco chybí, že tam je taková jako ne nevyrovnanost týmová, ale že bych čekal trošku větší válet. Tak pro mě je překvapení Vítkovice, jak prošli tou sezonou základní částí, že byli druhý, to jako před sezonou asi nikdo nečekal. Ale série 4-2 jako je dobrá, doma vyhrajete. Si myslím, že jo. No, vyhrajete doma všechny zápasy. Za mě třeba to překvapení jako není, protože oni fakt ten kádr, co tam mají, to mužstvo teďka, tak už jsou třeba třetí rok jako při sobě, jako spolu vždycky jako tam přijde pár lidí jako novejch. Teď ten přišel vlastně Müller ještě, což je velký zdruje, faktor jako zdruje. Navíc. Ten Krieger se jim povede ještě, takže oni to dokázali doplnit jako a já si nemyslím, že mají špatný tým jako. Neříkám, že by to měli vyhrát, ale fakt těžký, silný, všichni vysoký, těžký, nepříjemný hráči, takže proti ním se prostě nehraje dobře. Jako. Tak ty máš zkušenost letošní sezóny. Jo, jasně, ne, proto to říkám, jako, protože pro mě to třeba jako, oni si neprošli žádnou krizí jako, za celou sezónu, jako tak nějak jako velkou, že by prohráli 6-7 zápasů jako v řadě, což potom, když se to stane, tak samozřejmě nějaký ten propad v té tabulce bude, ale a oni se tam drželi celou sezónu, takže asi za mě zaslouženě, že skončili druhý. Jako. Chci tomu, pánu, ještě něco dodat? Já ani ne, já těm Vítkovicím moc nerozumím. To je daleko. Ale já těm Vítkovicím nerozumím, to je pro mě na vízum a to je daleko. U Jihlavy končíš, vy. U Jihlavy a pak už je to na vízum. Pánové, další série Hradec Králové Liberec. Vy jste s Libercem hráli před kolo playoff, který byl velmi vyrovnaný. První zápas jste prohráli, pak jste vyhráli 6-0 jste vyhráli v Liberci. Jak tebe tu sérii ty hodnotíš vlastně zpětně, když byla to velmi vyrovnaná série s Libercem? Jo. Liberec přes vás postoupil, teď měl Hradec Králové, kde se podle bookmakerů předpokládal, že Hradec jistě postoupí, ale Liberec taky potrápil velice. Vlastně v prvním zápase Hradec prohrál, za stavu 2-0, když ved, tak prohráli. Druhý zápas vyhráli taky, 3-2, ale vyhrál Hradec Králové, když se dalo na 1-1, ale ten zápas byl taky, bylo to myšmaš o jeden gól, bylo to velmi vyrovnaný. Tak z tvýho pohledu, jak to hodnotíš? Jako z mýho pohledu, za mě ta série, říkám, my jsme prostě nešli do playoff jako s nějakým sebevědomím, jako tím, že jsme prohráli poslední 9 zápasů v řadě v sezóně. Tak asi určitě jsme nešli do playoff s tím, že začneme hrát hokej, který prostě to bude zářit a to. Takže my jsme si asi čuchli po tom prvním zápase, který jsme prohráli, myslím, že 4-1, tak asi v tom týmu jako nastalo to, že fakt už nemáme co ztratit, jako, že už je teďka, že už prostě není cesty zpátky a celý se to změnilo. My jsme druhý zápas vyhráli 6-0, což nikdo nečekal. No to jsem koukal jak blázen. Jo, když tam totiž, tam byl. Ona totiž ta psychologie jich byla chytrá. Oni věděli, že už jako nespadnou, že tam budou v tom playoff. Nechali to, vypustili no, to určitě. A tím všem naložili. To určitě, ale no, takže a pak to bylo, pak jsme vlastně prohráli 3-1, myslím, doma. Třetí zápas, ale bylo to vyrovnané až do konce, dostali jsme vlastně do prázdné brány třetí. Pak jsme vyhráli v prodloužení čtvrtý. No a prohráli pátý v tom, no, v prodloužení u nich, ale... Přece jenom prodloužení. Ale je to prostě tak, no, bohužel to bolí, jako není to... Pánové se tady něco šeptají tady. Jo, my si šeptáme, ho pomlouváme. Tady šeptem, to je čert. Ne, že to byl ne nešťastný zápas, prostě takový ten zápas k nasrání, no, vedete 3-0 a
a v tenhle zápas vás vyřadí, no. To musí říct Honza, no. Tohle mi jako, mě by to taky zlomilo. No. Jste blízko k tomu postupu. Tak já řeknu to, já jsem neviděl ani jeden gol, já jsem viděl prvních, co to bylo 3-3, tak já jsem na ní neviděl ani jeden gol, protože jsem zastavoval krev z nosu a furt se to nedařilo, takže já jsem furt byl s tamponama v nose, hlavou to. No tak protože nejde. Dole. A máme, tak a teď ale máme, já jsem neviděl, jsme to odhalili. Ale my jsme vedli 3-0 a já jsem neviděl ani jeden gol, takže. Tak jsme to s tady s trenérem odhalili. Takže to, ale možná i tou neskušeností, jako tím, že jsme měli mladý tým, který jako moc kluků si to playoff nezahrálo, jako nebo ty těžký zápasy tady ty. Ale to jsou prostě spekulace, že se to prohráli vlastní blbostí a když jsme hráli třeba jako Třinec, který to prostě vyhazuje a postaví se do toho, tak jsme mohli tam být my v tom čtvrtfinále, no. Ale říkám, to jsou kdyby a... Počkej, promiň, ty jsi mě normálně nahrál. Třinec, jaký hraje s tím hokej, trenére? Mě taky nahrál, já bych... Tě přeskočil ještě. Jasný, já tě nežám. Že máš, v podstatě, jsi trenér, já tě poslouchám. V podstatě podívej se na to, kolik hráčů vychovala Plzeň, kolikáté v tabulce. Kolik hráčů vychovala mladých kluků, kvůli dostal šanci. Teď o tom on zamluvil, že prostě nemají ty zkušenosti, ale ty mladí tam hrajou. A kolik mladých hráčů dal do reprezentace Třinec? To když někde se podíváš, toto číslo bude 10-1 pro Plzeň. Jo, je to možný, ale... Takhle, když obereš takhle, tak prostě hráči nemají zkušenosti, jak říká Honza, ale vychovali spoustu mladých výborných hráčů. Třinec nevím o žádným, v podstatě. Teďka hned samozřejmě no, nějaký mají. Poslední jako to. Ale v tomhle tom ta Plzeň jako si jde za svým. Možná to dělají z finančního hlediska, že na to tolik peněz nemá, ale ty mladí hráči tam dostávají obrovský prostor, si myslím. Jako je málo v kterým klubu v republice. Jo, to určitě. No. A teď já se zeptám, jo. Teď víme, že ten Třinec hraje ten hokej stažený, vyhodíme, běžíme. Někdo to tak nastavil, je to rozumný třeba pro něj, oni se toho držejí, má to nějaký úspěch. Ne. A teďko mi řekni, jak by to vypadalo pro nás jako pro diváky, kdyby hráli dva Třince proti sobě. To by všichni byli ubrány, a my si to půl házeli. Ne, to tak není. Jako, já vím. Oni v ty, co jsem viděl, tady ten zápas, myslím, že to byl druhý tady na foutůčku, co hráli, tak hráli jako dopředu, jako brusili všechno, jako, takže on zase tam asi ten trenér to dokáže fakt nastavit na ten zápas jako a tím, že třeba dají prvního góla, tak ta taktika se změní jako daleko rychlejší a pak to vypadá takhle, ale za mě to jako z pohledu toho trenéra nebo toho hráče a vím, že dám jeden gól a budu to vyhazovat celý ten a vím, že třeba to dokážu ubránit i ty přesilovky, které má Sparta jako výborný, tak jako za mě to není špatně. Jako. Když chceš udělat ten výsledek, jako za mě je obrana, jako, co vyhrává zápasy. Jako, potom. Ne, to jo, já si dělám jako srandu, ne, já to že by to bylo vtipný, by já přijel proti Třinci a tak všichni byli ubrány a si takhle pinkali. Trenér to může potvrdit, tak dřív takhle hrál Zlín. Jako. Neúčel se ti prostředky, no. Na to si hodat nebude, no, že? Přesně tak. Fanouš chtějí jako, vítězství, sponzoři chtějí vítězství, trenérce vítězství, management chtějí vítězství a ať vyhraješ 10-9 nebo 1-0, to nikdy nepíšou pak. To je hezký hokej, prostě nebo špatný, nikoho to nezajímá. Prostě postoupíš tom playoff. No. Takhle, zase, promiň, že zase mě pobavil, počkej, teď na něj vidím, zase mě pobavil Nick Hlava, no. Jakoby lajka, nebo jak to mám říct, člověka, který ten hokej má rád od dětství a člověka, který ten hokej nějakým způsobem sleduje a chodí se ho pinknout, tak mě pobavil ten Nick Hlava, který to řekl na plnou hubu. Ale tak to je. Víš, jakože, že se toho fakt nebál. Ale tak se to říkalo vždycky o Zlínu, jako, že hrou. No, ale to nechci jaký říkat. Buzeranský hokej. A všichni na to nadávali, teď Třinec na tom vyhrál dva tituly nebo tři tituly v řadě, jako, tak... Ne, to jo, jako to klobouk dolů. Říkalo se tomu obrna z jedního pásma, ne? Slušně. To je takhle, jako klobouk dolů, jako vyhráli bez diskuze, ale jakože, že ti to pobaví jako člověka, že i ten hokejista prostě to pustí, ne, v klidu a nekličkuje, ale prostě, že to pustí napřímo. Jakože. Ono ještě po tom zápase to je ještě taky umocnější, jako tím, no, jasný. Že člověk je opravdu jako nasraný a odvázaný k tomu to říct, jako tady už je to takový trošku političtější. Ještě, pánové, by mě zajímalo, jaký jsou podle vás hlavní faktory postupu Hradce do semifinále? V čem oni tu sérii rozhodli za vás? Já si myslím, že já jsem očekával, že ta série bude teda vyrovnanější. Že to nebyl tak dobrý výkon od toho Liberce. No. Já třeba mám rád Petra Jelínka, protože jsem ho trénoval,
nebyl v té formě, v jaký by asi měl být. No ono asi víc hráčů tam. No, nebyli v té formě. Tam Bulíř, ten byl zraněný celou sezónu skoro, pak se vrátil, nemyslím si, že byl už nějak úplně ještě 100% fit. Jako. Takže jako tam bylo asi víc z těch faktorů, nebo těch hráčů, který... Prostě unavili. A nebo jsme unavili, takže vypadli. Vy jste normálně utáhali, kluci. Pánové, ještě Augustův konec v organizaci Liberec a návrat Filipa Pešána. Ne, neříkej to. Do nároďáku ne. ne, boj. Zpátky. Hlavně ne do nároďáku. Promiň, já se omlouvám. Prosím vás, jestli to jde zařídit, nevracejte ho do nároďáku. Děkuji. Já pro tvůj klid na duši můžu oznámit, že Filip Pešán se vrací zpátky do Liberce. Tak to se mi oddechlo. Možná pro spoustu hokejových fanoušků z jiných klubů je to možná radost. Možná, nevím co pro liberecký fanoušky, on má v Liberci má docela dobrou stopu, pokud se dobře vzpomínám, Filip Pešán. Pánové, jak vy tohle hodnotíte, návrh Filipa Pešána zpátky do Liberce po neúspěšném angažmá nejenom české reprezentace ve Švýcarsku, kde ho vyhodili, teď nevím, po 2 měsících ani ne, kde ta cesta byla, nebo to ubytování, ten strávený čas ve Švýcarsku byl docela krátký, jako a rychlá, nebo možná trošku delší dovolená pro pana Pešána, tak může to Liberci pomoct, angažmá Filipa Pešána? Ne vůbec, jenom to vnímání veřejnosti po tom neúspěšném angažmá v reprezentaci ve Švýcarsku. Neměl za sebou bohužel žádné výsledky. To se musíme zeptat Liberci těch diváků, asi protože my tam moc nedohlídneme takhle, ale aby jsme jenom cenerovali z toho, že měl neúspěchy, že? Tak nevíme, jak skončil ten jeho tým, jestli opravdu fakt neskončil poslední, co tam měl za materiál, že? Nebo jestli se zvedl po jeho odchodu, to já fakt nevím, to jsem nesledoval. A teďka samozřejmě Patrik tam byl 4-5 let, že jo? Odvedl svoji práci, si myslím, docela dobře. A nikdo nevyhazuje, že jo? Prostě mu skončila smlouva, předčasně mu ji neukončili. A myslím si, že to je trenér, který si najde angažmá. A co se týče návratu Filipa Pešána do Liberce, no tak chtěli ho tam a jeho tam a až čas ukáže, jestli to byl správný krok, nebo nebyl, no. Jakož tam má zázemí a ví, co tam, jako... jak to tam funguje, že jo, což je velký plus, že nejde do neznáma, tak možná to fungovat bude, no, ale je to možná, no, hráče už nemá stejný, že jo, když si vememe, že u začátku tam měl kluky z NHL, že jo, když začínali s těma úspěchama, teď je tam prostě už nemá, tak uvidíme, jak bude pracovat s těma klukama, co mu tam zbydou a třeba se jim podaří nastavit nebo postavit nový tým, dobrý, ale samozřejmě podle mě to je spojený s odchodem jejich sponzora velkýho, že jo. Všechno je možný, no. Ale jako za mě on třeba v tom Liberci zrovna neúspěch neměl, jako žádný. Takže jestli třeba to chce znova nastartovat, nebo, a on tam má asi dobrý jméno, jako tím, že odcházel jako docela jako s úspěchem, nebo nějak jako ty poslední sezóny, co tam byl, tak vždycky se dostali do playoff, daleko, semifinále, finále, s náma vyhráli, jsem ještě byl na Spartě vlastně v finále. Takže on jako v neúspěchu neodcházel a jestli se tam vrací s tím, že znova bude hrát o ty nejvyšší příčky, tak asi pro Liberec dobře, no. To, co se uvidí až po nějakým čase. Ne, takhle je pravda, že on s tím Libercem něco dokázal. To je bez diskuse. Nemyslím to špatně, pane Pešán. Ale jsem takový. To dokázal. Ale pro diváka, zase jakoby pro diváka, pro lidi, co na to koukají na ten hokej, je strašně jakoby zvláštní na to koukat, když ten trenér nemá emoci. Nemá. On se neusměje, nezamračí, nezavřuje, nic. A to i ty diváky, prostě my jsme ty lidi, kteří to hltáme. A my s tím žijeme a my to potřebujeme. My to potřebujeme prostě. A ať chceš nebo nechceš, tak je to sport, který je i o emocích, je o tom v okolí. Děláš to, ty ten sport hraješ na vrcholový jakoby, účast úrovni a hraješ to vlastně pro ty lidi. I. Nebo jak se to dá říct. Hlavně pro ty diváky, protože to jsou ty peníze, které tam chodí do té pokladny. A ty lidi na to chtějí vidět ty emoce. Já s tím souhlasím. Za mě Pešán dobrý, ulevilo se mi, že nejde do nároďáku, že tam koukat na mistrovství světa, jak tam někdo stojí. Já jsem jim Majer říkal, to tam radši dejte toho Langmajera. Ten Langoš by to tam, já ti říkám, že ten Langoš by tam ten tým normálně pozvedl a dotáhl by to do finále.
Ale třeba za mě to není špatně, jako, že ten trenér třeba nemá emoce, jako, tak jako, když je nemá... Ty chceš jít do Liberce? Ne, to... A ty chceš jít do Liberce? Ne, ale že jako všichni hanili z toho, že nemá emoce, ale zase, když má jednu tvář, jako v těch špatných situacích, jako když se nedaří, tak má stejně tvář a zase, když se daří, tak on má prostě jednu, kterou on ukazuje a ty nevíš, jak se chová, ty nevíš, jak se chová v kabině, jak se chová zase na druhou stranu. To je pravda, to je pravda. Takže jako ty vidíš akorát to, co je v televizi a to, co se tam ukáže, ale zase nevíš, jak se chová dole. Já jsem ho nezažil, nemůžu to potvrdit ani to. Ne, já neříkám. Ale zase trenér by mohl říct jako ještě o emocích ještě jako na té střídačce. Já jsem magor, takže já taky mám ty emoce mám. Tebe mám rád. Jo, každý nějaký, ale já bych byl to samý, no. Jo, já tam já nedokážu. Musím s tím žít, jako když dají gola Reduce, když ho nedají, jsem nasranej, nadávám. Ale říkám, každý jiný. Ale začím mu říkám pravdu, takže no, takový já jsem. Byl jste někdy vyhozen ze střídačky? Nejednou, co asi. Mám tě spočítat, najdi si to. Dopočítáme se. Jo, ne, to se asi dopočítáme, za stolikrát to nebylo, ale myslím si, že vždycky jsem jako měl já pravdu. Každý trenér. Ne, takhle ještě tomu Filipovi. Já ho neznám osobně jako dobře. Jako viděl jsem ho jednou, dvakrát jsem ho viděl někde, jenom že jsme se pozdravili, to je všechno. Neznám od sebe, je to super chlap, tomu neberu. Ale jenom říkám jako ten pohled, že jdu tam, protože to chci. A chci to vidět a chci, když se nedaří, tak chci, aby ten trenér ukázal tomu národu, že prostě... Že za to stojí. Že, kluci. Jo, chápu, no. Tak třeba to je nějaký PR marketing, že jo, jeho. Víš, mít takovou jako tvář, jak Fantomas, na té střídačce? No Fantomas už jednou máme, ne? Ale být na tom, na vochozech. Tak třeba to je nějaká jeho image, kterou on se prezentuje, jo. A v kabině to třeba... Je jako, to image, je v kabině to říct. Já ho nezažil a nemůžu posoudit. Tak pane, přemístíme se do série, která je za mě jedna z nejvíc vyrovnaných, a to je Sparta Střince. My jsme se o tom mluvili před natáčením. Ty jsi zažil několik, ty jsi zažil finále Střincem, zažil si playoff Střincem. Když se na to podíváš také zpětně, tak umí hrát Sparta v playoff na Třinec? Protože to za mě to je jako soupeř už jenom nějaký jako já třeba jako divák psychologický hlediska, že to je soupeř, který se na Spartu vždycky chce vytáhnout, tak kdo se na Spartu nechce vytáhnout. Asi tak, no, spíš. Ale ta série jako je hodně dlouhá už, kdy Sparta ten vždycky narazila na Třinec a vždycky bohužel s Třincem vyhořel. Tak jsou to vždycky dva skvělý týmy, jako když v posledních těch sezónách, tak to bylo, vždycky to byly jako fakt týmy nabitý jménama, nebo v ambicí vyhrát ten titul, takže a nikdo nemůže říct, že Sparta je teďka dvakrát porazí, nikdo nemůže říct, že teďka Třinec udělá další bod, nebo pak je porazí tady, jako, takže člověk nemůže říct, že na ně neumí, jako. Jo, nějak třeba historicky by se to asi dalo doložit, nebo já prostě nevím, ale já si myslím, že teď prostě může dvakrát klidně Sparta vyhrát, jako. A to samý Třinec prostě to může uplácat zase na 1-0 nebo na 2-1 a může postoupit Třinec. Promiň. No prosím tě, běž to vsadit, Honza říká, že Sparta vyhraje. Ne, říkám to prostě, já třeba nesázím, mě vždycky někdo říká, hele, na co si mám vsadit, jako říká, já vůbec nevím, jako, na co si jako chceš vsadit, jako. Ty víš, jak to bude vypadat ten zápas. To nikdo neví nikdy. No? Takže a všichni chtějí jako tutovku, ale řekni mi tutovku, jako kdo postoupí nebo kdo vyhraje, jako, tak to prostě nejde říct, jako, nikdy ani. Já bych to nedokázal před žádným zápasem, ani ať je to tenis nebo cokoliv říct, může hrát 120. hráč se žebříčku, hraje s 18. a on ho porazí, jako. Prostě nedokáže říct, jako, jestli ten umí nebo neumí na něj. No. Pánové, váš pohled na tuhle sérii, vlastně po druhém zápase, kdy Sparta vedla 3-0, tak pak přišel obrovský nápor Třince, kdy Třinec málem srovnal na 3-3. Zápas dopad 3-2, druhý zápas Třince, ten v Ultu aréně byl, to byl zápas úplně vojným Třinci. Za mě, kdy Třinec byl lepší než Sparta, bylo tam jiný nasazení. Za mě Třinec převálcoval, byl lepší než Sparta. Pak se odehrál utkání v Třinci, Sparta za utkání zvládla, druhý ne. Teď za mě ztráta v O2 aréně, kdy Sparta prohrála s Třincem. Jede se do Třince, Sparta musí vyhrát. Je to pro vás, za mě to překvapení není, že ta série je takhle vyrovnaná, ale potom je zase základ, tady zase za mě to pravidlo, že základní část neznamená, jestli skončí člověk tým 8. nebo 10. Ale Sparta skončila 3. Jak si myslíte, že bude mít tady ta série konečný výsledek, zvládne Sparta? Teď o tom on zamluvil, no tak já se podívám do budoucna.
Já jsem připravený sadit. Když se podíváme do minulosti, tak třeba Litvínov, to Honza vám to určitě jako hráč odsouhlasí, Litvínov je tým, který dává góly. Umí dávat góly. A jak vyhráli titul? Vyhráli 1-0 obranou. V Třinci. Obranou, no. Obranou, jo. Takže, a co bude v budoucnosti Sparta, Sparta Třinec, no, Sparta je přestřílela snad o 30, každý zápas. O 30 rán a prostě góla nedala, no, tak buď musí být hladovější, anebo musí udělat taky to s tou obranou a věřit, že dají přesilovku, jako to teďka udělal Třinec, jo. Zapomněli růžičkou tyčky a nevyhodili puk kousek od modrý a je to jedna chyba. Na druhou stranu, já se nechci vůbec tady bavit o rozhodčích, jo. Ale teď to může rozhodnout i chyba rozhodčího, že jo, ten zápas. To je, no. Může být 0-0, rozhodčí neuvidí offside nebo neodpíská faul, nebo odpíská faul, který nebyl, že jo. Někdo si nevezme trenerskou výzvu, protože už ji třeba měli a z toho offside dostanou gol, takže je to vyrovnaná série, ty týmy jsou oba jakoby nadupaný, oba mají rozdílový hráče, oba mají dobrý golmany, tam není jako žádná chyba, na střídačce mají taky dobrý jména. Jo. Takže je to otevřený a já bych se taky netrouf říct, jak to dopadne. Samozřejmě asi bych fandil Spartě, i když bych neměl, protože Slávy si kamarádi mě sežerou, ale prostě jsem z Prahy, tak fandím Spartě. Zajímavá taková, jenom půjdeme do statistiky, tak Třinec blokoval v tom pátém utkání v Auto Aréně Spartě 37 střel, 132 střel vychytal golman Kacetl, to znamená, že 69 střel bylo na bránu Třince. To je za mě neuvěřitelný číslo, že 37 střel zblokovaných a 32 pochytaných. To je jako z toho ten gol jako musí padnout, ne? To musí jako... Znova se bavíme o té obraně, no, jako. Je to třeba pohlídání toho prvního útoku Sparty jako Řepík? Nebo já, jaký mám na to názor, tak vždycky ty první dvě liny si to hodí mezi sebou, jako. Vždycky to většinou rozhodují třetí, čtvrtý liny. Ať je to v playoff, jako, vždycky to tak je nějak. Nějaký vlastně zápas se utrhne třetí, nějaký zápas se utrhne čtvrtá lajna a ty dají vždycky ten třeba rozhodující gol. Jo, když to nejsou přesilovky, kdy samozřejmě tam máš to nejlepší na tom ledě a můžeš dát vlastně dvě přesilovky z zápas a nikdo se nemůže divit, jako, když máš fakt jako hodně přesilovek. Takže jo, ale to říkám, ty jsi říkal 37 zblokovaných střel, ale to je prostě touha pro tu obranu udělat prostě všechno, jakože prostě nepůjde ten puk na tu bránu, sice dalších 32 tam prošlo, ale třeba to jsou prostě střely z dálky, z úhlu. Který golman vidí. Který golman vidí a zase se vrátí k té obraně, že ten golman vidí ty střely, takže oni se nedostanou k té bráně nebo k nějakým dorážkám navíc, z kterých prostě padají góly, no. Trenére, pro vás, kdybyste byl ty nestřelice Sparty, na lavičce, což asi pro vás je nepředstavitelná věc, už jste slávista. To je ostrý, veď. Tak, ale kdybych chtěli, můžu mi zavolat. Jak s tím týmem pracovat, nebo po tomhle utkání máte takový, nebo tolik takový nápor, tak na tréninku, nebo co s tím klukům vlastně v té kabině pak říct, jestli druhé nebudete trénovat, jenom střelit na bránu, dáte první dvě formace, postavíte, budete to točit na ledě a budou jenom střílet. Já si myslím, že tohle tomu týmu nepomůže. No. Tam je potřeba asi si od toho odpočinout. Jo, jako abyste si pak jako v tom zápase chtěli ten gol dát, protože když půjdete na trénink a stokrát vystřelíte, tak druhý den nebudete chtět střílený. No, nebudete chtět střílet. Já se tak odpočinout, naladit to nějak jako úplně zlehka a věřit, že tam prostě tam spadne jeden nějaký šourák, no, říká. Tak, no. Toto otevře a pak jim dají 6-1. Ale ne. Musí tam ten šourák nějaký blbej gol prostě spadnout. Nebo tam něco domlátit vlastně u brány, jako nebo náhodně. Tam něco domlátit. Fakt, tak to tak bývá. A nebo někoho domlátit. A nebo někoho domlátit. A mně přijde, jakoby, víš co mně přijde, že to je jenom nastavený, že to má ta Sparta, já jsem Spartan, já to přiznám, a nestydím se za to, a jsem na to hrdý, od malička. Sparta, sorry. A mám tě rád, neboj. Jsme přes síle teda, já tam byl 8 let. Přesná. Ale mně přijde spíš jako, že... Brácha! Že to je pomoc! Zavolej mu! Ne, mně přijde jako, že to je spíš jakoby psychologie trošku. Jakože ta Sparta to má nějak... Třeba se pletu. Víš, já to myslím, že si říkáš, Třinec, tohle... Prostě si říct, já to beru zase jakoby like, nebo když máme nějakou naší pinkanu a jsou proti nám nějaký bývalý hráči a tohleto, tak já říkám, hej kluci, důležitý je se s toho neposrat. Dík je to jenom, když jsou to jenom lidi. To tak bývá, no. Nemám to nastavit takhle to jako tak psychicky. Bývá.
Já to není v tuhle chvíli, to není o tréninku. Ne, teď už se netrénuje. A nebo je to o vypsaných hodnotě. Já nebudu říkat o týmu, kam rád zajdu a něco. A já tam vždycky jakoby přijdu do té šatny a říkám, tak když to dotáhnete tam, tak já bych pak udělal nějakou srandu někde ve městě a zařídím tohle, a zařídím tohle, a zařídím tohle. A je to úplně něco jiného, než vypisují trenéři, nebo ne trenéři, než vypisuje jakoby tým, jakože když to dotáhnete tam, máte peníze, když to dotáhnete tam, máte tyhle peníze, tak já to zase jakoby pomáhám. Ty to startuješ jinak. Já to startuju jinak prostě. Jo. A on toho někdy zabere jako na ty kluky. Jo, ale říkám, tady to už jako není, když se podíváte na ty zápasy, nebo podíváš na ty zápasy, tak je to prostě vyrovnaný, jako tam prostě dá jeden tým o jeden gól navíc, jako. Takže jo, bohužel, říkám, ty střely prostě jsou, který oni vidějí. Říkám, pak v Třinci střílel Kempný, Polášek stál před bránou a byl to gól, jako, takže takováhle jedna střela prostě může rozhodnout ten zápas. Prostě. No, aspoň u toho arena bude volná na různý koncerty a akce, že jo? Viď? No, bude měl diskotéku. Vyprodáš autůčko. Já vybrám autůčko. Pánové, my jsme na konci YouTubeové části, my se přemístíme na Hero Hero, kde bychom probrali semifinále v Šancelize, finále vlastně Šancelize, co je mezi Vsetínem a Zlínem. Kde to bude, Morava bude hodně na nohou. A pak probereme ženskou hokejovou reprezentaci. Zhodnotíme, jak jsem zmínil na začátku tvojí sezónu v Plzni. Popřípadě, co tě čeká do budoucna dál. A vlastně tvoje přejezdy známil, odkud to nebudeme říkat, odkud vlastně dojíždíš do Plzně. Takže budeme rádi, se k nám přidáte a budeme se vás těšit ještě tak u dalšího dílu. Mějte se krásně, řekni něco na závěr. Já bych jenom řekl na závěr, ať si to fakt pustíte, to Hero Hero, protože tady pan trenér mě vzal jako svého asistenta, aby jsem se o ty hokejistky staral. To si poslechněte. A dozvíte se spoustu zákulisních věcí, co se třeba dělo v kabině po poutkání. Ale to já nevím, jestli můžu pustit, ale něco pustím. Ale můžu něco pustit. Těšíme se na vás, mějte se krásně, ahoj. A jsou fakt hezký ty holky. Na nějakým zápase jsme tam byli a byly ještě takový ty hadrový drezy, jestli si pom... No ty ne? Ty látkový, bavlněný. Počkej, a teď máš tu mřížku jako to dítě, že jo, tohle, máš ten dres a ono pršelo. Kluci, já měl snad 100 kilo s tím drezem. To bylo něco strašného, jak jsi mokrý, nacucanej. To nešlo hrát. To si pamatuju, že to mám jako zážitek z Černošic, který mám do dneška v hlavě.